va cantando las tristes historias de una guerra que ya terminó. Primavera lejos de mi patria, primavera lejos de mi amor, primavera sin flores y sin risas, primavera a orillas del Bolsón. Y sus aguas que van a la Roma van cantando esta triste canción, canción triste de amor y de guerra, canción triste de guerra y amor. Cuando ebrio avanza el enemigo y con voz que ataca sin valor, rasga el aire más fuerte que la metralla, las estrofas de mi cara al sol. Cara al sol, canción antigua y nueva, cara al sol es el himno mejor, cara al sol y morir peleando, que mi patria así me lo pidió. Si en la lucha yo quedara roto, marcharía a la Legión de Honor, montaría la guardia de los luceros, formaría junto al mejor, montaría la guardia de los luceros, formaría junto al mejor. Tak jo, jdeme na to. Jdeme na to a uvidíme, co a jak. Uvidíme, jak nám to půjde teda. Všechny vás tady vítám, no a vrhneme se na to. Takže tohle kde je ten čašek, u tvojí mámy jsem teď byl, teď jsem se už vrátil, Jamesy. Už můžeme začít, už je to v pořádku, už jsem tvoji mámu dodělal, dobrý. Jamesy v pohodě.
Tak a vrhneme se na to. Jinak Patrik Novák, nazdar. Co to je? Já kliknu na mafiu, že? Ne, pryč, nechci. Fuj. Fujinky, fuj. Moderní mafie. Fuj, fuj, fuj. Humáč. Humáč první kategorie. Tak, no a my dneska budeme dělat ty vedlejšáky s těma čarodějnicema, nebo můžeme vlastně začít, buď budeme dělat ten vedlejšák, nebo začneme DLCčku. Já bych asi začal to DLC, i když. Nám spíš ten vedlejšák první a potom se vrhneme na DLC. To DLC je tak na 3-4 hoďky, stejně tak kráťoučky. A uvidíme teda, jak to půjde. Uvidíme, jak to bude. Dobré, tady to známe všecko. Historii známe. Tak, pokračovat. Kam nás to vlastně hodí? Já vůbec nevím, kde jsme skončili moc. Vůbec nevím, kde jsme skončili. Ale jakože vůbec netuším. Jdi za Terezou? Ne. Proč jsem tady, vole? Jo, my jsme hráli kostky. Tak počkat. Počkat. Než půjdeme za Terezou, bychom mohli zkusit, jestli tady není špalkař. Jít se zastřílet z luku. Já za Terezou nejdeme, to zase James tam něco vymyslel. Dobrý den, pane špalkař. Tak, jdeme na to. Beze všeho. Jak nadšenec, my se známe, ty tatare. Já vsadím všecko. Tak, chat. Tref co nejvíce špalků. My počkáme, umístíme takticky. Je! A je to v piči. Do prdele! První je to málo, potom moc. No hurá, kurva. Počkat. Hezky. Teď tady mám jak na mítině. To jsem minul, netrefil, dobrý. Nazdar na nás u světe. Sakra, jsem minul, do piče. A už to začíná, ale klid. No, nádhera. Oni většinou nestíhají ani ty šípy vystřílet, takže... Prdele. Takže budeme střílet, dokud se dá. Hezky. A už mám skoro jako polovinu šípů, co oni, nebo... Dobrý. Teď to bude samý zásah, chat, čekujte to. Vidíte? Stačí umět, stačí vědět, odkud vítr fouká. Takrát jsem přestřelil. To stačí vědět, odkud vítr fouká a pak je to cajk. Už aj hudba přestala. Je! Oni mají dvounásobky šípů, ale mají méně trefino teda jako. Ale to už se blíží konec stejně. Paráda, tady to mám jak na bílední. Vidíte, nádhera. Teď to tady rozstřílím. Jak křižáky. Bůh ví, kde byla nějaká husitská bitva. A tvoje mama je hluboká. Tyhle, nádhera. Přišel jsem o něco, jenom o střelbu. O lukostřelecký souboj. Tak ještě jeden šíp, já bych to viděl, takže jsme nádherně vyhráli, chat. Oni to vůbec nefílovali, se mi tak zdá. Ten jeden má 5. Takže ten už nás nedožene. Aha, dožene, když trefil teď všechny, tak dožene, ale to nemá šanci. Ten má 16, ale ten jak si nestřílí, ten je trošku retardován.
Poslední šance. Bych mohl vytasit meč a ukončit poslední šanci. Vyhrál jsem, lol. Tak. Naval money. So, how did it go? Well done, Henry. You've come first. It looks like you really do know what you're doing with a bow. You're still not up to my standard, mind you, but a pretty good effort. Here are your winnings. I hope you'll wager them on some chumps again. Tak, dobrý. Good luck to you. Už nebudeme zkoušet špalkovanou znova. Zaváme tohle a jdem do Užic. Nebo ne do Užic. Jo, do Užic, myslím. Zajedem do Užic. Kde je velice zajímavý vedlejší úkol, čete. S tamnějším knězem. S tamnějším knězem je absolutně top úkol. To zbojala Tereza nešťastná, že ji podvádíme. Ten Talon bere všichni spokojení. Nikdo nic neoblíhá, vysmátí všichni, je mrtvola, to nechci. Tam budu muset počkat těch Užicích do prdele. Počkáme do 8. Kdy Tereza? Až bude Tereza, tak bude Tereza. Jo, teď jsem si skoro rozjebal mobil. Čet, jsem byl dneska v Hornbachu nakoupit konečně barvu a penetraci. A víceméně sobota a neděle už je jasný, že se bude natírat a škrábat. Dneska říct než čarodějníci, no víceméně. Jen musím najít ochlastu místního. Neboli kněze. Tak tu není. Tady šaškuje. Farář Bohuta. Netancuj tady s mečem, vole, komunikuj jako člověk. Práce. Za moje many? Ne, to bylo za maminy mami. Money. I have to deal with a local witch. A witch? The herb woman, old Gertrude. That devious hag who will stoop to anything. Like all herbalists, for that matter. Oh, don't tell me. The cows are giving blood instead of milk, and babies are being born with 2 heads and a tail. This is no Jistě. laughing matter. Gertrude isn't evil. She just has peculiar ideas about what's good for people. A little bird told me she incited some Ujet's women to witchery. K čarování. What do you want me to do? I want you to go and see her and find out what she's been up to. I know she lives in fear of the Holy Church, so tell her I sent you. That will make her talk and think twice about encouraging witchcraft. If you learn that she truly did involve folk in some foolishness, find out all you can and deal with it. A co za to? Consider it done. Jako zadarmo? Kde je krtek? Nevím. And never fear. Asi honí péro, nebo já si zapomněl napsat té spolužačce. Já si fakt už napíšu té spolužačce, chat, lol. Proč ne? A budu vás vždycky informovat na streamu. Hele, buď mě odepíše, anebo ne. To je jasný. Pokud mě odepíše, tak to bude XDčko. Tak to bude mega XD. Počkat. Já potřebuji najít tu čarodějnici teď. Jo, napiš, no já věděl, že ty se chytíš hned. Obrana, máme nějaké vylepšení. Umíš si tak úplně... šikovně, výborně, budou vážit méně. To je dobře, to je dobře. To jsi psala, to fakt teda nevím, vole. Statistiky... Ty mám meč panský, hustý. Já tady mám spoustu věcí, to je zajímavý. No a já jsem se chtěl podívat na questy. A my hledáme drhá rvačka, průzkum dolů, hrátky s čertem. A kde je ta bába? Tamhle. Jedem za ní. Dobrý, tady jsem se vyhnul. Čet, a víte, že teď vyšel někdy zaklínač 3 na Next Gen, jako kdyby nová generace. Že by měl vypadat to dost líp, tak bychom ho mohli dát, co myslíte? Po té sérii z KDCčka. Ono je to teda dost podobný, já bych spíš dal
Nějaký Far Cryko. Ideálně třeba tu 5, tu bych dal rád. A tak uvidím, ale že nejde to přesně vychází. Ale rád bych si to zastřílel. Ty kde až bydlí ta piča? Ty to je jaký už labiny. Máš Jiřího meč? Nemám. Už tak jsem OP. Dej do toho hlasování, já se k tomu nejsem schopný dokopat, ale četem, já se teda nejdu do školy. Takže budu mít čas, hele, tady sídlí. Ty jo, to tady nosí tady ty klády, jo. To je ona. Možná nebude prodávat třeba tichošlápka, uvidíme. Možná nám něco prodá. Co ode mě chceš? Zaprvé obchodovat, aby jsme měli dobrý vztahy. Jed prodává, to je dost zajímavá věc. Heřmánkový odvar, to prodává každá doslova. Teď mě chytla ruka zase, já mám furt křeče v té ruce, nevím proč, nevím jak se to zove. Milenec, nespavost, paralýza, zajímavý. Pelínkovice, knihy, já teď budu jen knihy, co? Tichošlápek, toho hledám. Ty vole, ten je drahej. Tak, znova promluvíme, zlepšili jsme reputaci. I've come from the priest. They're saying you incited some women to witchcraft. Me? Witchcraft? That's nothing but idle chatter. Ale prosím tě letem světem, jo. Mluv bábo, nebo ti zakroutím, počkat. Musíme takticky. Nemůžeme všechno řešit násilím. As long as it's the truth you speak. Very well. To máš dobrý letem světem, jo. I've done a very foolish thing. It's preying on my mind so much I can't sleep a wink. I'm supposed to believe an old witch has pangs of conscience. Laugh if you like, but it's not a word of a lie. You probably know I sell čarodějný přísady, ajaj, čete. Ajaj, čarodějný přísady, to zní, že bude mrdání. Teda co? To zní nebezpečně. You see, Vera, Zlata and Kuta from Uzhitz wanted a magic ointment from me. Čarodějnou mást? But in the end, I let them talk me into it. To je dobrá otázka. Each one of them lost a loved one recently and it's grieving them. They wanted to talk with the dead. Ajaj. What kind of ointment was it? One that will show you a world no one else can see. A place of Když mi wonder. to přestane dávat smysl. Nice. The flowers might start talking to you, or the earth could swallow you up. I don't know if it's the work of the devil or of God himself, but the ointment has that power. Trochu jedovatá, tak lehce. Could poison any person who doesn't know how to use it right. So all this talk of witches anointing themselves and then flying to their sabbaths on broomsticks. The ointment could make a person see such things. But it was stupid of me letting those foolish women get their hands on it. They could poison themselves or fall Já je off a pohlídám. cliff while they're lost in a dream. I want to know something else. And why are you so worried about them all of a sudden? What changed your mind? I'm losing sleep over it. Firstly, those women don't know what they're doing. And secondly, folk might see it as witchcraft. And do you know what they do to witches? Co se dělá s čarodějnicama? Aha. That they do. So don't be surprised I'm worried. It didn't bother you before, though. Dobře. So why did you give them the ointment at all? Because I'm soft. To jsme viděli, ne? They said they judge not. Their plea? What kind of ointment was it? Toto jsme viděli. One that will show the. To přeskáču a dám Can tady you give me the toto. ointment recipe? It contains belladonna and the herb. Rulík, dobrý, vraní oko, paráda, paráda.
That ought to make you think twice about dabbling with it. Vím už dost. If you've heard enough, you must understand why I need your help. Find out from those women what they intend and watch over Já mám to líž, že tady se nic nestalo. Very well. But only because the priest himself asked me to. Thank you 1,000-fold. I'll go to the Reverend myself and explain. You take care of those women. Dobře, jdem to pořešit. Jdem s něma promluvit, čete. Počkej, my chceme teda sem. Já se tam teleportuju, to bude nejjednodušší. Oni myslím, že vyrazí s tou mastí až večer. Tady rovnou se sedneme a jdeme se s něma pokecat s těma krávama. Jsem zvědavý, co nám řeknou zajímavýho. Ty kde až bydlí? Co mohl jet na koni? Ona bydlí tak daleko, aha. Tak já si jdu pro koně. Dobrý, a ten svět je, máte jsi divnej. Kde je ten dementní kůň zas? On teď byl tam a teď je tu. To je něco hroznýho. Tak, zajedeme sem. Je tady vzadu až, už ji vidím. Ale tak ta se dá. Nazdar, kůto. I've heard something about a magical ointment. What? Who told you that? Was someone asking around? Gertrude sent me. And what did she say? Does she want to add something to the ointment? Něco navíc. She's worried about what you'll do with it. It's quite dangerous stuff. Vyhrožovat hranicí. Ty vole, tady mám... Zkusíme tady What tak. I've heard already amounts to a burning offense. Wait. Really? If someone buys witching ointment, what am I supposed to think they want it for? Let me take a wild guess. Witchcraft. And witches deserve to burn. We're doing no wrong. We go to the woods alone, at night, and we hurt no one. I won't say any more. Jak proti nám použil? Sleduj trojici žen do lesa. Čet, toto není návod, tak byste se měli seznamovat se ženama, jo. Sleduj trojici žen do lesa. To není dobrý. Ale dobrý, máme nějaký info. Ne! Pane Vávra! Proč ta hra nefunguje? Pičouš! Kam mě to hodí, ty vole? To jsem teda zvědavej. Hej, kámo, no jde vidět, že to dělali Češi, jako. Hej, ty vole. Mafie na hovno, toto taky na hovno. Že by ten Vávra taky udělal něco pořádného, já mu zruším sledování, na Instagramu jsem se rozhodl. To je to nejhorší, co mu aktuálně ze své pozice můžu udělat. Sleduju ho vůbec na Instagramu. Dan Vávra. Tak a máš to. Zrušit sledování. Absolutní drtivý krok. Komu prostě jak ti může spadnout hra? Prostě jak? No tak dobré, odznova víceméně. Já toho Vávru přetrhnu jak hada. Jo, ale ten světem já se na streamu budu hrát, co chci. Už jsem jich hrál dost na streamu a nikomu to nevadilo. Hej, kurva. Nemám ten perk náhodou, že mimo boji nemůžu spadnout z koně.
Ježišmarja, teď ten kůň zase neskáče. Hop. Dobré to je. No, vůbec nevím, kde měla být, ale na to časem narazíme. Když pojedem tady furt rovně, tak to bude dobré. No vidíš to, přesně tak to funguje letem světem. Není to tady? Tady si myslím, že musí zahnout, že? A nebo jsem měl jet dál? Ne, tady jsem měl zahnout, dobře jedu. Dobře valím. Tak se to nedívej, kdo ti... Letem světem teď se dostat tak na úrovni 10 let a méně. To je docela ostuda. Já se na to dívat nebudu. Počkej, jak koupit ticho šlápka. Tady to je ticho šlápek. Tady to jsme viděli, takže to přeskočíme. A si myslím to s tebou dobře. A jedem. Tak, dobrý. Dobrý, už jste si pokecali. Teď děláme teleport. Teleport sem. Tak a je to. Počkat, a proč tady ten úkol nemám? A jo, vlastně ho mám označený. Boj. Jo, já jsem nedal tu obranu. Questy. Tak, najdem jednu, to bohatě stačí. Ta jedna bude někde tady, jak vidím. Tady je. Ježiš, to je blbej kůň. Tak. Really? To je prostě tak hnusný všechny. Tak, dojdi večer na místo, jasný. To jim asi nerozmluvím. Čita, v kolik se tady bere jako večer? A drž piču. Přeskakuju. Ale my jako nemusíme píchat, my se můžeme jenom dívat. A to je strašně těžký, aby se vás nevšimli. Počkat, jde zajít za farářem? Nejde. Takže tady máme počkat večer, dobře. Koneček vor, nazdar, je dobře, dobře, dobře. Co ty, jak je? Chat, jak je vám? Co škola? Lomeno práce. Ty vás tak rád, že zítra nemusím do té pojebané školy, to je paráda. Mít chvilku klid. Počkej, nejedu špatně? Ne, nejedu. A do večera, že? Tak já počkám třeba do 19. To by mohlo stačit. To by mohlo bohatě stačit. Odpočatost mám nižší, hlad taky začínám už mít, ale tak to nějak... To nějak půjde. Otázka je, jestli bude noc. Nebo co vlastně bude. A v kolik, že to mám teda být?
Kámo, večer, to je moc velký pojem. Tak večer může být tady. Ne, nemyslíte? What do you want? Vymlouvat se. I'm here to keep an eye on you. We don't need anyone looking after us. Who sent you anyway? Kořenářka. Gertrude, the herb woman, sent me. Is she really that worried about us? Why didn't she come herself? Je na to už stará. She's old, and running around at night in the woods isn't good for her health. So she sent me to watch over you. Oh dear. If you can swear you'll keep your mouth shut, then come with us. But you'll have to act like you're not there. And don't you dare make a sound. Souhlasím. Have my word on it. Če, jdeme se dívat, jak to dopadne. Just watch at a distance. If Gertrude is worrying we might get poisoned, you'll be at hand to help. Fair enough. You won't even notice I'm here. Tak. Jdem dělat, že tady vůbec nejsem. Hej, ta ženská je blbá, dobrý. Přikrčíme se a půjdeme hodně za něma. Otázka je, kam až chcou jít. We can set off. Is it far? Not at all. Kdybych je rád slyšel. Put the ointment on now. It takes a while to start working. Where exactly do you put it on? Well, there. Kam to vlastně máš, že? No, víš, tam. To bude zajímavý čet. So playing games with the devil is all right, but dabbing some ointment on your cunny is going too far. Aye, well, don't peek for a bit. I'm not sure. Don't worry. Plenty of women have tried it before us. What if it does work? What if he does appear? But that's what we want, isn't it? Let's go. Tak a my musíme opravdu, ale opravdu nenápadničit. Jinak se to celý posere. A bude to na prd. Půjdeme velice nenápadně a pomalu za něma. Ani ceknutí. Musíme je furt vidět. To bude dlouhý pro následování. Ale ještě není tma, tak je to dobrý. Nemělo to dostat český dubbing, mělo, ale všichni se na to vysrali. Zapije, ani náhodou, to by nebyly XD cutscény. Nic nevím, kam až jako plánujou jít. Aha, už mají lucerny. Dobře, tak teď můžu pomalu, teď už se mi jen tak nestratí. Že by to už byla ta mítina. Jako vypadá to tak. Půjdeme nenápadně. Půjdeme velice nenápadně. Kam až hodla jít? To už musí být tady, ne? A nebo fakt tam u té břízky další až. Tam mítina už jim bude muset stačit. To jinak se otočím a půjdu dom. Či zase musím udělat kafe. Zapije, ani náhodou, což magor. Tady musíme opatrně. James si už si mi olajkoval fotku na Instagramu. To jako jak tam svítí epicky. Čet, co by se mohlo stát? Oni jdou k tomu světlu. Je to podezřelé.
we're here. We all know what to do, don't we? I'm not altogether sure. Good. Ne! I hear someone coming. Who's there? Is it you, Kuta? No, I'm still over here. What's going on here? Indra, nechápavý. Ty pane pekel. Darkness. And make yourself at home. What would you like us to do? We will Čet, já to říkal. your every wish if you fulfill ours. Jindřich zase nechápavej. Prince of Darkness? What in God's name are you babbling about? Why are you testing us? Testing you? Jesus Christ, what have you been smearing on yourselves? A magic ointment from the herb woman? We are ready to pleasure you, Lord. Vy s náma obcovat? All we ask is that you rid us of the humans. And if you won't rid us of them, then help us get away from here. Give us riches, so we can start a new life in the city. Dám všechno, co si budete přát, čet, budem to hrát s něma. I'll give you anything you ask. I knew it. Thank you. Budem to hrát s něma. In return, you'll have to... Nevidí mě, aha. Shit. I feel very weird. Čet, co se stalo? Kdo je spetovaný teď? Jindřich už má taky problémky. Oh, that ointment. You smeared the ointment on me. Fear not, my lord. Nothing will happen to you. It's all part of the ceremony. Oh, shit. What the fuck? What did you do to me? A je tam. Pekelník. Čet, byl tam. Well, after your long journey, Huh? Long journey? What? from the gates of Čet, hell, totálně světej, totálně. when will you take Kojot, over the nazdar. humans? And why don't you have horns and hooves and a goat's tail, like the priest said? Čet, budeme to hrát s něma. Flew in on a tree branch. It took no time at all. Budeme to hrát s něma. Lying on a branch? Naučí Will nás you to teach tak. us how to do that too? We are your Co si maid budeš servants. přát, jo? We'll do anything you wish. Toho se musí využít. Actually, I wanted something else. What's that, oh lord? Will you serve me and do all I tell you to? Oh, Jak yes, zkouší Jindřich. Lord of Hellfire. We'll do whatever you want. Just rid us of those wretched humans. Which one will you take first? Me! Take me! No, me. Koníku, prase, slívko, čet, berem slívku. Berem slívku, to je jasný. And what about the other one? Why doesn't she speak up? Kuta, you chicken! Speak up! Dobře, Kůta, to byla Kůta, ta byla hnusná, takže Kůtu nechceme. Vem prase, lol. I want you, Sal. That is Zlata. I knew it! Tak, dobrý. Počkej, ovcu, že má zajímavý úkol, a jak se to dělá? Velmi snadné. Takhle to funguje v realitě. Přijdete. Takhle přijdete. Sakra, kde je? Přijdete a lockpicknete. To je reálná věc, čete. Tak a je to. Takhle to funguje, chat. 2 sekundy a konec. Nevím, na co se těšíte. What is wrong with you? Is something going to come of it or not? I need to sleep. Bugger sleep!
What was that? What is it? Someone coming? A je to tady. Indos, nazdar. Ty vole. Se samotnýma pekelníkama fajtím. Kurva! A je to. Pořešel jsem to. I ďábla jsem zabil. Nicík. What happened here? Chat. Shit. Oh my god. These are no demons. Just flesh and blood woodcutters. I'll never be able to explain this to anyone. That fucking ointment. Damn that old hag. Co budeme dělat? No, oni jdou okrást. To nejsou obyčejní ti, lidi mají zbraně. Jindro, co to meleš, mají bijáky. Počkej, já si sundám tady to a zkusím se dostat zpátky. Dám toho koně dementního. Dobrý, Jamesy, zabanuj se. Tak. Tady udělám otočku. Já chci za tím farářem, takže já počkám do rána, to bude nejlepší. James už je zabanovaný. A potom asi půjdeme do lázní. A nebo za Terezou. A Tereza je daleko, čet. Sorry, nemůžeme furt být věrní. Tak to prostě v životě nefunguje. To až se dozví farář, tak nás přetrhne, že jsme zabili nějaký šašky. Ten nás normálně přetrhne. To už je 39, jo, to letí. Výřečnost. Indr neřím řekne všechno. For the love of heaven. I followed them to where they held their Sabbath. They summoned the devil, danced around a fire. Oh my god, what else? The women were completely out of their minds from that ointment. Then some woodcutters stormed in. They wanted to put a stop to the witch's Sabbath. Good god. And what happened? I had to kill the woodcutters to save those women from them. For Christ's sake! How could you? Jak jsem mohl? Such needless slaughter. Those men meant well. Was there no other way to stop the bloodshed? The woodcutters were beside themselves with rage, baying for the women's blood. There was no reasoning with them. Čili tak to mám připravený ten Jindřich. I did everything I could. The good Lord observes your deeds. Pray for the souls of those unfortunate Christians. Pray. Já mám na rukou krve. Blood on your hands. At least you see where dancing with the devil can take you. Pray for their loved ones and for your soul and mine, because we share the blame. And now please, go. Leave me alone to pray. Dobře. A ten pán je tu někde s námi? Vidíte ho? Tak. Tak, si jdem do lázní. A mohli jsme jet pro ten meč svatého Jiřího. Já si loknu ticho šlápka. A bude to absolutně ideální. A nebo počkat. Jo, tady jsou taky lázně. Tak první pojedeme do toho ledečka. Loknu si ticho šlápka tam. Ukáž 57. Já myslím, že to nesmí klesnout pod 50. Což neklesne, nebo pokud tam stihnu dojet zavčasu. 54, no dobrý, neklesne, bude 53 asi, já si potom loknu ticho šlápka, bude to dobrý. A jdem pro ten meč teď. Ježiš, já jsem pilot, to je hrozný. Ten můj kůň už nezatáčí vůbec, mám chci novýho. Já jsem unavený, proto možná nezatáčí. Jindřichovi reflexy už jsou úplně v háji. Se mi to tak jeví.
No a teď budu muset někde najít, kde to bylo, ten meč svatýho Jiříka. A už jsem to přijel, paráda. Byl někde tady. To je dílo. Tady je. Musíš píchat Terezu, já se budu píchat, jak chci. Tak. Jídlo. A už to jde. Tak, teď bude operace, chat. Ty vole, to bude něco. A není to tak strašný. To bylo jednoduchý. Hrací kostka nepřízně, co to je za pičovinu. S touhle kostkou spíš ne, tak ještě mi to dali, vole. Meč svatého Jiřího. Kyris Kutnohorský, boty panské. Nyní vše moje. A jdeme se podívat na ten meč. Ty vole, to je jako brutální zlepšení oproti tomu mému starému. Čiže teď roztřískám doslova všechno, nemají šanci. Kde je zase ten kokot? Hej, ten kůň je úplně vypatlanec. Hej, tak co tady se točíš jak Maďar v kukuřici? Jedem. Tak prej zase budeme točit jak Maďar v kukuřici. Nebo jak Slovák mezi ovcama. Dobré, dorazíme teda sem. Tam pojem do lázní, nebude žádná Tereza, ta bydlí daleko, chat. Ta bydlí daleko a je to s ní složitý. Majitelka lázní. Ano, vypadá, kdy mě přepad, protože jsem dlouho nebyl v lázních. Zaplatit, a mám docela málo peněz. Jo, já bych se ještě někdy teď měl podívat do naší vesnice a vyupgradit na topu ten kostel, ne? Si myslím, že by to taky nebylo špatný a mít splněný tu vesnici. To by vůbec nebylo špatný, 3 hodiny si mě tam nechali, to už je vážný. No a my teď půjdeme vyřešit další čarodějnici, chat, máme před sebou ještě jednu čarodějnici. Ne za vás, pičo. Kam ten kůň je úplně debil. Ale mohli jsme si ještě zahrát tu špalkovanou jednou. Zahrajeme ještě jednou špalkovanou. Tentokrát už postoupíme do dalšího levelu, protože... Zkusit znova. Ne, další nadšenec. Už to půjde víc vsadit? Tak na to kašlu. Já už musím to dohrát. No dobře, dám 10 a odejdu. A nebo neodejdu. Zůstanu tady a rozstřelím to. Když uměl plavat, tak si pro ty špalky doplavu, lol. Dobrý, už mám jeden. Hej kámo, já to vždycky přestřelím, jak je to možný. Tyhle, to jsou taky střelci tady toto. Jsou možná ještě větší klauni jak já. No, doslova nemají šanci. Teď už každý trefím určitě. No, já už jsem docela OP, když jsme tak u toho. Mám ještě 13 čípů a už jsem jich dal 6, tyhle, hezky jedu. Zatím jsem jich fakt minul máličko, to je dost dobré. Teď jsem minul do piče. Už mám staminu, kurva. Stamina je back. Co? To mě úplně zmátlo. To jsou demy, ej vávro, ty pičo.
Dobrý, prej zásah. Či ty tady mám úplně jak na talíři. Či co máš furt stereozolí, tam už ani to píchání vidět není. Jseš divnej, Jamesy. Niceík. No, ty vole, jako dost dobrý jsem. Jsem to minul, kurva. Kolik mám ještě šípu? Ještě dost, to stihnu vystřelit bez problému. Dobrý zásah. Ale zatím jsem jich minul, když teď minul tady ty dva, tak jsem jich minul 8. 7 jsem jich minul. Tak dobré, minul jsem jich 7, to je extra dobré. Jak jsem je podíval. Vždycky, když na ně skočím, tak zakašlou. Dnes zatím budu trénovat mečování. To jsem teda zvědavý. Jako ono je nejlepší. Tady využít tady té situace. A střed tady odsaď jako reálně, ale... Oni mi to asi dovolili, ale bylo by to taky divný. Tak, jak jsem dopadl? Jdem Dominik, nazdar. So, how did it go? Well done, Henry. You've come first. It looks like you really do know what you're doing with a bow. You're still not up to my standard, mind you, but a pretty good effort. Už nevím, roztáčet ve špalkovaný, on se mu nechce hrát z nějakého důvodu proti mně. Švejdík. Se něho můžu vykašlat. Zastav se někdy, já už nebudu s ním nic zastavovat ani střílet, s ním je to na dlouho. Ani nevím, jestli za to něco potom je, jako kromě těch peněz. No a my teď pojedeme do kláštera. Ulice jsou stále nebezpečné, nebo ulice. Polní cesty jsou stále nebezpečné. Čet, víte, co budu zítra vařit? Kuře. Ale nebudu ho vařit na streamu, když to jako na streamu sežeru. Ale víte, co si teď dám? Já si dám tu kávu. Dneska mám stejně v plánu jít pozdě spat. Protože zítra jdu do té školy. Zítra ale zítra bude velice náročný den, já musím připravit videa do Steel Division 2, který už za chvilku začne vycházet. Myslím, že nějak středa čtvrtek už by mělo být první video ze Steel Divisionu. A budu muset vystěhovávat pokoj, což se mi vůbec nechce. Hlavně tu velkou skříň budu muset celou roztřískat, to zase bude opičárna. Už to vidím. Kuře se peče, dobře, budu péct kuře. Teď ze všech jsou najednou kuchaři. Že víjou, že se kuře peče. Tak, dobré. Patrik, nazdar. Tak a my se jdeme pořešit. Tady. To je dobrý. To je to přesně, co jsem potřeboval. Čiže já jsem chtěl začít hubnout, jako. Teď těch 14 dní, jako fakt extrémně hubnout, jakože fakt bych chtěl zjít třeba 5 kg za těch 14 dní. A nefíluju to. Ale fakt jsem chtěl. Henry. Není, Dominiku. Musíš začít dostávat 5 a 4, pak jim to bude jedno, co dostáváš, pak tě zavrhnou a budeš v pohodě. What's happening here? Oh my god. Philip and... they're all... Yes. Where do you think the wounded ended up? Actually,
I had no idea. Well, now you know. Me and Nicodemus have been trying to keep things under control since Skalitz was raised. Just the two of us. So can I help at all? Certainly. We can always use an extra pair of hands here. And it's been like that since the beginning. I was in a bad way Počkej, myself. počkej, pomoc, já jsem chtěl dělat to DLCčko. Took me to Ratai unconscious and I needed a healer. How is everyone holding up? What can I do? Holding up. People here are dying. Usually Ale drž needlessly, hubu. and I can't do anything about it. We don't have enough food or space or anyone who's willing to help us. Tak to musí naser. All right, that's all I need to know. Look, Henry, I know I can speak harshly, but I'm at the end of my tether. Tak Lost umřou my lidi, boss. ježíšmarja, lidi na světě jako sraček. Maybe you knew him. Svět jich potřebuje sotva polovinu. Nobody even blinked an eye. We desperately need help. I'll do whatever's in my power. No a uděláme hovno, pojedeme do piče. Been a pleasure. Já si myslím, že tady bude to DLCčko, kurva. Nebo to až po konci hry, to asi až po konci hry, takže bychom dohráli hru. A nebo víte co, pojedeme do Přibysslavic. Pojedeme do Přibysslavice podívat. Ty, jestli někdo přepadne, vole, tak já nebudu moc utíct, protože nejedu na koni, to bude zajímavý, vole. No, to bude, no, a jsme tady, že jo. Šarvátka, úspěch, fuj, já už jsem se lekl. No, nehraju War Thunder, kolik to je, tak 5? Hej, kámo, co to je tady ty lesy utají? Já tady vytřískám brzo. Martin, nazdar. Já vůbec nic nevidím, tady by to chtělo dát nějakého pochodňáře. Tak, já udělám toto. Čau, klaune, nazdar, Artyom from Metro. Kdo je tady klaun jako, Kdo je tady jako u tebe klaun? Počkej, a kde to máme? Počkat, chat, důležitá věc. 11 000, já si myslím, že máme na výmalbu. Kolik je potřeba? Oprava kostela. No 11 000 nebo kolik to je? Kurva, kolik jako tam po mně ještě budou chtít? Kdyby ho 4 z diváky, a já to ti neřeknu. No, asi nebude teď v blízké době. Na streamu určitě ne. Možná při těch soutěžích o Vánocích, ale se teď nechce stresovat s vama. Já tam ale tak dám tam všechno a třeba na to budu mít, vole. Se uvidí teď. Teď se rozhodne, jestli bude kostel nebo bude hovno. Bude hovno. Kolik jako chcou, vole? Jako já všechno mám. Nejsou splněny všechny požadavky, co jako není splněný, vole, tatare. Vylepšení tady nechci. Postaveno. To máme. A co, kolik že potřebuji těch peněz? Oprava kostela, však to mám. A prý nemám jako tej 11 000, nebo jsem slepej já? Víte co, já si tady vemu akorát výpalný a jdem do piče. Já, to clown, to se vám zase něco zdá, jestli tady zase vymýšlíte. To je 17, to prdele.
Tak takhle ne, vole. Tak pojedeme na to. Dobře, tak pojedeme na Talmberg. Den to vyřeší na tom Talmbergu, teda a potom se to uvidí. Stejně tak ven list. Če, ty zase kecáte. Vy jste prostě vrchní kecalové. Co je? Já už jsem na Talmbergu, já si říkám, what's the problem? Já jsem si říkal, kdy je ten zásadní problém. A není, takže je to v pořádku. A to je dobře. Tak, jedem. Promluv si s Božkem. Kam prostě Božek? Rytíř. Ne, proboha zase tenhle ten. Víš co? Jako kde mě nechcou, tam já nebudu, políp si pardel Božku. Kamo, ježišmarja, zastane jsem, co tam zajebal ten kokot? Jesus, what do you want from me now? Jak, ach jo, já tady všechno pomáhám. What's the easiest way to repairing? Počkat, to asi nemám přeskakovat, co? No trebuchet is wholly on target. The missiles fly as they please. And if we blast the castle to pieces and Sigismund comes back, he'll make short work of us. Is there some way we can get through the gate? There are steps from the gate up to the walkway on the battlements, and I don't know how Ishtvan's covering them. Then there's the portcullis to get through. A big battering ram might breach it, but how could you get one that close? I reckon we'll have to set fire to it. Stuck up brushwood and light it? Brushwood, timber, anything that burns, soaked in as much pitch as possible. The local charcoal burners surely have some. And even if it doesn't burn the gate right down, it'll weaken it and make it easier to break through. Exactly. Čili už to plánuje. And what about the walls? Which side is the most vulnerable? The south and east are solid. It would be useless to try anything there. It's best defended from the north, and as for the west... From the west is where we tried it, and got royally fucked, if you recall. But I think in the end we'll try that way again, only this time we'll do it better. Dobře, dáme odejít. Pity they didn't stay holed up in Vranik for longer. It would have been much easier there. Toth is a wily fox. If he'd had all his men with him there would have been real carnage. It's likely we only won there because he'd already gone and taken most of his best soldiers with him. Konec. Bye bye. Tak já si myslím, že nám třeba řekne něco důležitého. Tak zkusíme jít tam nahoru, na to Ačko. Což už je teda ukončující quest, če, ten to dohrá tu hru. Kde máte ten katapult, vy tataři, co tady celou dobu stavíte? No začněte stavět ten katapult. Ne, to jsem nechtěl, já jsem piča. To nechci. Supiča. Tak. Kamo, jako... Jak potřeba dokončit ten úkol. You wouldn't believe how clever that fellow is. Now we really will build that trebuchet. That I guarantee. A krtku Rupsa, to je tvojí spolužačce, co ty na to? I'm truly grateful to you. And the men will be too when the assault starts. Fine work. You've certainly saved many lives. I probably shouldn't, but go and have a look in my trunk. You might find something there you can use. Thank you. Řekni Fejfarovi okon... Dobře, no. Počkej, až se dostavím, teprve teď budeme čekat, až se dostaví ten prak, no já jsou píča. Počkat, a do jaké truhly jsem se měl podívat?
Krtíček, to je jeden z mých nejlepších výroků, lol. Nasrat? Krtku, chceš vidět? Ne, chceš to vidět? Teď si mě urazil. Já pokecáme si o tobě, co ty na to, Krtku. Ona mi určitě něco zajímavého řekne o tvém soukromí. Ty se furt na mě zvyptával, co s Adélou a tak teď se budu ptat chvilku já. Teď se situace otáčí, vole. Už tam mám i epickou fotku v uniformě. Počkáme těch pár dní, chat. Já musím uchlít to mlíko, jinak ho tady celý vypiju a hovno zubnu. Tak, kafe už mám za sebou. A víc o mě neví, to uvidíme. Takže něco řekne, jo? Tak to je fajn. To vždycky udělá radost. Krtek má holku? Ne, to je jeho spolužačka. A víš, co nechceš? Aby se nějaký klaun ptal na tebe? Tvojích spolužaček. To reálně nechceš. Prosím tě, kde ví Krtek? Zrovna Krtek, kde ví vzal, to mě řekni. Tribušet! Jak všichni čekají. Zajímavý. Now, let's see how strong those walls are. Pál! A je to chat. A letí. Jak čumijou. That was just the first shot. The trebuchet has to be calibrated. That's perfectly normal. I'll have the range in no time. Hned vyladíme. Tak, ano, je to ruský artilerie, máš pravdu, Jamesy. Pokus 2? Ne, něco se děje. To, jak přijde někdo na koní, tak je vždycky zlečete. Move. God damn it, I have to get to Sir Divish. Sir, they're coming. There's no time. Someone bring water. Breathe, man. You'll be all right. Who's coming? There's an army on the way. And they're carrying the colors of Havel Medic of Valdek. And they're very close. Havel Medic? He's surely not coming to help us. Not that bastard. I have a score to settle with. Aj. Tak, chat, bude plánování. Gentlemen, Toth's reinforcements are about to descend on us. That swine. How many men? We don't know exactly, but there are many, and they will probably be here by dawn. Ten Indra tam tak nenápadně, hlavně ať nikdo nevidí. How is it that we knew nothing about this before? The whole land is in chaos. It's a wonder we can find out anything at all. If they attack from the rear, we'd be finished, just as Toth has been planning. The sneaky weasel. He's been one step ahead of us the whole time. Not this time, though. What are you thinking? Robard, how do you think the weather will be tomorrow? Well, sir, if my joints don't deceive me, and they rarely do, it'll rain. Bude late? Here. We'll make a stand here. Kámo, to se přestává mapa natočí středověk. You will wait until they charge us, and then strike them from the rear. Here and here. If we succeed, we'll have it over and done with before they notice anything in Townburg.
It might just work. But we'll have to leave someone in the encampments in case they do come out of Talberg. A few men will be all I need. Well, that depends on whether you can hold out. We don't even know how many there are. We will hold out. I'll give the orders to my men. We will be ready. My party. I wanted to go with this. Tak to jsem slyšel poprvé, proč mají Židi velké nosy, protože je vzduch zadarmo. If we can't hold out at the quarry, we're finished. Koko. I, Hanish, and Radzik. And since Hanish is commanding the flank attack, Radzik is captive and I'm wounded. Captain Robard will be leading on the field. Bořek, já chci velet. Who better? There's no question Robard's a good commander, but many of the men will be from Skalitz. We need someone there who knows them and has. Mně si váží všichni Skalitští, jak se tam vymlátil, tím budou ze mě nadšení. I mean you, Henry. But that is. Chci stát v první linii. Now hear me well, Henry. There are whole cemeteries full of heroes. Hrdinu jsou plné hřbitovy, ajaj. And if the first human you meet runs you through, it won't be good for morale. Not to mention that Radzik would have my guts for garters. Ale prosím tě, či to oni tady z nás dělají nějakou máničku, to je hrozný. Concealed in the woods over the road. But sir, I think I should. Quiet. Don't underestimate the task I'm setting you. You'll have to keep nervous men on a short rein and not attack too soon. And then conduct the attack on the rear so fiercely and quickly that the foe has no chance to react. If the line should start to break, we need someone with their head firmly on their shoulders to keep control of the men. Naše linie se hroutit nebude, čet. Moje linie se nehroutí nikdy, jak víme z Hearts of Iron 4. They'll be mustering in the woods above the road to Rete. Hra uložena. Já jsem se řekl, že nás tady zamčeli. Já si myslím, že jsme připraveni. Místo bitvy. Jo, tady je místo bitvy, ty vole. To je dálka. To je docela dálka. A to nějak zvládneme. Co natáčíš teď za série? Dotočil jsem Ukrajinu. Zítra, no zítra asi ne, ale teď nějak budu chtít dotáčet to Steel Division, tam jsem hrál ty historické bitvy. A budu začínat natáčet asi Hearts of Iron 4 za Česko moderní. Jak můžeš za Německo prohrát Great War Redux, co to bylo, vole, za opičáky. To se dá prohrát? To jsou mi novinky, doslova tam jsi schopný hlídat všechny hranice a stejně nepřítel tě není schopný porazit. Jak dopadla Ukrajina? Dívej se na videa, dozvíš se. Ale tu Ukrajinu ta bude končit, myslím, že 12. prosince nebo nějak tak. Prostě století úplný. Mohl bys natočit víc her z first person. Na streamu asi spíš. Občanská, jak ti může vypuknout? Dobře, já se radši nebudu ptát. Já už se radši nic neptám. Ježíš, teď se vás bude půl hodiny načítat a nakonec se... Já se nemůžu hýbat. Už jdou skuruti. Čet, skuruti jdou. Tu. Čet, ten Indra tady. I am fine. Všichni schování Indra, nazdar.
Vanguard, to the left. Na ně! Come with me. We'll flank the bastards. Vydrž. At them! Charge! Grind those horsens into the dirt! Ty jsou svíně. Neříkali, že hřbitovů jsou plné hřbitovy? Čili musíme začít rubat už. Říkám rubat, ne umírat. To je svině, vole. Dobrý. Louskáčka dostal. Dobrý. Upíchej ho. Šikulka. Oj, to bude bolet, vole. Ustup, Jindřichu, ty jsi kokot, vole. Tak, dost dobré, vole. Počkat, a teď? Ještě ne, jak vidím. On dostal asi louskáčka, tak teď už je mrtvej definitivně. Jindřich, based! Zabil posledního. Ten přeskočil most, vole, radši. A ustupujou naši, nevadí, nevadí. Pomoc Hanušovi. Můžu obírat? Jasný, hned běžím pomoct panu Hanušovi. Hlavně to chce s klidem, vole. Peníze na tu vaši skurvenou vesnici. Ukrást, to nechci. Nerostou na stromech, čet, to víme. Co je? Já to asi posral. A nebo to dokončili. Aha, oni to dokončili za mě, dobrý to je. Vyhráli jsme. Here's their leader. What? This boy? You should show a little more respect, Divish. You'll need it when you kneel before Istvan. Oh, now the pup shows his teeth. Istvan, you say? Not Sir Istvan? Or Lord Toth? Just how intimate are the two of you? Aye, aye. I know him. He's Eric, Toth's captain and right-hand man. Finally, some good news. Shackle him and guard him closely. Aye, nic se děje. Those bastards want to destroy our trebuchet. A je to. Špatná situace, čet. Nemůžu obírat, to mě staré, tady je tolik. Musíme rychle, čet. Čet, když co vymýšlíte z Great War Redux, to je úplně to nejjednodušší, co může být. Tyhle, to byla operace ještě. Že se vždycky líbí, jak se vždycky, když je nějaká bitva, tak se vylidní, tady ti kameníci. Kámo, proč do Norska? Rychle jedem. No počkej, tady nahoru, aha. Jsem si hned říkal.
Ježiš, je ty Tatarusí. Kámo, ten Jindřich, to fakt musí být nějaký Rus nebo Mongol. To nevěřím, že tomu je jinak. A tady běží oučet, už je vidím, jdeme pobít. Co jste zač? Lapka! Je na čas se sednout a ubít je k smrti. Jak dostal? Jak? Hej kámo, tady ten meč? To je teleportovací meč, čet. No tak je od svatýho Jiříka. Čemu jak se tam vždycky teleportnu. A je ubít. Hlavní úroveň se nám upgradela. Co tady děláte vy? Jsou naši. A tady se bojuje. Nemá šípy, jak je to možné? Šíp průbojný a jedem. A je to dostal, solidní. Četagan zbojuje, správný velitel. Sakra, 21. století. Velmi morálně škodí po straně. Hej, to je chudák. Lukostřelba se mi upgradela, nice. Kamu, proč vždycky dostanu do toho štítu díladaři? Ty vole, ten dostal solidní. Ten dostal solidní najebanou. A dost, jdeme roztřískat normálně, že se jdou. Ty vole. No, svině, ústup. Ty jak dostal přes tu palicu? A je to, vole. A je to 1000 pro mě. Ty čut na něho. Beast! A špekuluje. Well, The damage isn't too serious. so we can shoot. Not just yet. Sir, what are we waiting for? You've heard his threats, Robard. Do you want him to kill Radzik and my wife? We have to consider all our options. And it would be a shame to destroy the castle, too. But how do we get that rat out of there? Sir, I might have a solution. What about exchanging hostages? To se nepovede. He was the captain at Vranjik, and he brought Istvan's reinforcements here. He seems to be on very, intimate terms with Toth. He might be able to tell us something. And he might even be as valuable to his lord as Lady Stephanie and my father are to us. You're your father's son, by God. Přesně, takový myšpunín ten Jindřich. We'll interrogate this horse. Takový intelektuál. Then decide what to do next. Come to my tent when you've rested. Tak. Teď bude tvrdé vyjednávání, čete. Jdeme se připojit k... Nejsou tady někde mrtvoly? Ale jo. Peněz je málo. A když už nejsou mrtvoly, tak jsou aspoň ty zbraně. Bych si mohl sundat tady to. Jenže těch taky moc není, vole. To je na hovno. Co tady se válíš? Jsi tě viděl, jak jsi tam lehal. Samý flákač tu je. Hodonína. Počkat. Co dá studená. Nechoď mi, já to potřebuji číst, já to neumím tu písničku.
Ty on se prostě jde přesednout, to je debil. Ježišmarja, to je čeština. Nevím číst, jdem do piče. No to je porady dostanu. Tak, dáme si tady promluvit. S tvojí mámou. S čím? FILBOSS je autista, tvoje máma je autista. Čet, ve škole máme dost autistů a neviděli jste autisty. Jestli si myslíte, že já jsem autista, neviděli jste autisty. Reálně jste neviděli autisty, jo. To je to chat. I'm sorry, but I'm not really up on religious ranks, sir. What does a vicar do exactly? You don't have to apologize. It's the devil's own work to make sense of their twisted hierarchy. The vicar is short for vicarious, meaning in place of. He has full power to act on his superior's behalf. I see. To zase budou nějaký problémy s čarodějnicema. Sadly, the superior in question is that nincompoop. Pitomec. Že tady normálně ty vztahy jsou na epické úrovni. What should I do about him then? Firstly, find out why he's really here. Viděli, to je člověk, který nemá rád změny, čili vy to vnímáte úplně špatně a má menší sociální inteligenci. A nemá rád změny. A kompletně jde na něm hned poznat, že je to autista. Takže já bych se takhle s váma nebavil. Třeba Adela, jo, to je takový typický autista. Čet, ale teď jsem se skoro porval se spolužákem dneska. To vám potom řeknu, story týme. Nechtěl by si natočit Sniper Elite, ale je to v plánu, mám to koupený, kdykoliv to půjde. Pustíme se do toho, co když jsou kacíři, máš problém s arcibiskupem, to je... Adel, ne, vole. Nemám story time se ženou. Hra uložena, výborně. Role se nám trochu vyměnili. Není spoutanej, Indro. Bacha na něj. So now I'll ask you a few questions, and you better think carefully about how you answer them. Počkat. On je hajzlík. Tady tak. How many men does he have in the castle? Úspěch. There were nearly 70 of us at the beginning, but there's probably not even half left. But that's still more than there ever were in that castle. More than enough to... Kdy Tereza, až naprší a uschne. Tak. Who is this Toth? He's the one who'll string you all up from the trees. Tvoji mámu rozvěsíme po stromech. How did you meet him? What's that got to do with anything? Jseš potla mě. What is he after? Nazdar. To je ten, který neodpovídá na zprávy a nechodí na hovory, chat. Takzvaný dárkalek. Pro koho pracuje? Are you stupid? He works for Sigismund. Listen to me. Toth has hostages in the castle, and we have you. So, how about an exchange? Do you take him for a fool? Do you really think he'd give up the only thing he has that stops you from attacking? He'll never accept an exchange. To je blbý. You better pray he will, for your own sake. Because once we attack, you'll be worthless to us. And what do you suppose will happen to a worthless bandit? Ajaj, to oj, tak to byl based. I won't waste any more time on you. You could have saved yourself, but apparently you value your master's skin more than your own. I don't need to save myself. Istvan will save me. And he'll kill every last one of you. Why should he save To you? těžko. He'll sacrifice you, just like everyone in Vranic and Pribislavic. You're nothing but a common bandit. You don't know anything. He'll come for me,
and anyone who lays a finger on me will pay dearly. Jo, ve svůj víkend zavítej, no jasně. Much about you? Could it be your lovers? You never understand. For a while there, I thought we'd get nothing out of him. But in the end, he spilled his guts. I thought you were much too easy on him. But it seems your approach was the right one. Well done, lad. Tak, nice. It's clear that young fellow is no ordinary brigand. And he believes Toth cares about him. We'll just have to see if the bastard cares as much about him as Divish does about his wife and you about your father. Další peníze, čet, já ten kostel už postavím konečně. Well, Divish, I think the time has come to find out just how much Toth values our hostage. Už to tam máš. Parley with him yourself. Nic nevidím. leave that to you, Hamish. So be it. I'll do my utmost. Hovno mám. Bring the hostage below the battlements. Jo, píše. Jsem zvědavý na tvé rady, vole. Po streamu se na ně podívám. Stejně půjdu do vany po streamu, nebo ještě se zacvičím, půjdu ze psem a pak půjdu do vany. Sir Istvan! What is it? Did our neighbourly visit catch you unprepared? A little, but we've settled in nicely. And this fellow is enjoying our company so much, we simply can't get rid of him. It seems we are in similar situations. Perhaps it's time to send our respective guests home. Not a chance. Do you take me for a fucking fool? Be warned. If anything happens to Eric, I'll let every manjack here have his way with this bitch, and I'll dice Kobila into goulash meat. Nobly spoken, your grace. And for all I know, you may have done that already. Nebyla už tady ta cutscéna jednou využita, vole. Divish, I'm sorry. A divíš, žádný. Dobrý, nic se neděje. Divíš, jenom mlčí nasranej. They're unharmed, as you can see. But don't try any tricks or they won't be for long, Hanush. Tak, začneme odstřelovat. It seems your lord doesn't place any great value in you, boy. Go to hell. Jak mu tam najebal, hned okamžitě. Če, tak on se má správně zacházet se zádcama. I didn't expect much of it anyway. He won't harm them as long as we have this fellow. No, a teď to chce nějaký plán, vole, už promyšlený. Well, friends, what do you suggest? Já navrhuji zahájit odstřelování. I'd say we have no choice but to attack. It's a great risk, Robard, with Stephanie and Radzig inside. I know how you feel, sir, but Toth is no fool. They are his last safeguard. He will do nothing to harm them until he is sure of victory. Would you be saying that if it were your wife inside? Or your father? Well, let me point out that we have no choice anyway. We don't have enough supplies to keep men here for weeks, while gangs of brigands and... Tak když se měl zacházet s Slováky, ty krtku, já jsem ti zase něco naučil, to byla chyba. And even if he did, we'd have to let him go. With all his men, he'd be a thorn in our side till Judgment Day. Sir, a message has arrived. A přijel osel, výborně. Co nám osel řekne? Jobst, you say? All right. What is he doing here? Další bitva? Jobst of Luxembourg is cousin to King Wenceslaus and Sigismund. He's the Margrave of Moravia. Only a year ago, he was collaborating with Sigismund and the League of Lords. He betrayed King Wenceslas and his ally Procol. Ježišmarja, další problémy jedou. Now, he's changed sides. Aha, otočil, dobrý. Appointed himself the leader of the rebellion against Sigismund and wants to liberate Wenceslas. Whichever way the wind blows. Nevertheless, Kam vítr tam plášť. We don't want Jobst camping with us in front of our own castle like a band of gypsies. I'm afraid you're right, Hanush. All right. We'll let the men rest a while and then attack. Come to me when everything is Chat, největší bitva je tady.
Vrhneme se na něj. Rodina je základ, quest splněn. S tím názorem nemohu souhlasit. Slovo je slovo. To se vůbec nechci bavit. Tak jdeme tam. Zavoláme psa, jdi za Terezou. Chat, GG má pravdu, před velkou bitvou pojedeme za Terezou. Ježiš, ale jestli zase bude nasraná, že jsem byl někde v bordelu, tak ji něčím plesknu po palici. A James má pravdu, musíme se posilnit před velkou bitvou. Strávit poslední chvíle se ženou. Co jinýho? To jsem zvědavý, to zase bude výčitek. Dobrý, je to dobrý. Něco pro mě mají, je to dobrý. Co mi dali? Obvaz, ty ženo. Nechceš někam zajít? Dobrý, vůbec nevíš, že jsme byli v bordelu, tak to má být. Paráda. Henry, let's play a game. Nebudem hrát hru, jdem mrdat. A guessing game. Na hledání, na to polský, ne? Zkusím to. Přeskočíme. Počkej, já jsem to poslouchal. Je to v piči. Postel. Bed? A bed? They have beds in taverns, that much is true. But no, I don't have a bed hidden on my person as it happens. Jo, aha, co sebou nese? Ale co sebou nese, vole? Medovinu určitě. Jdi do piče, já jsem tě neposlouchal. Ty vole, já ji neposlouchal, čo to nám ji nedá. Pivo. Ano. Pro medovinu. No jsem s ním. To je mistr chat. To je ranař taky, Indra. You can choose. Either I'll give you the beer, or I'll reveal one piece of family wisdom our grandfather used to tell us. Hele, čemu jsme takticky, chci moudrost. Nemůžeme být furt tak waste. Ukáž, jsem připravený. Really ready? Já čekám na to moudro od dědečka. Right. Listen carefully. This is the wisdom of our family, passed down from generation to generation. When someone offers you free beer, take it. To nebylo XD chat. Well, that's it. All right, you got me. I admit it. Indra, jo, vtipný to bylo. Jo, jasný. Anyway, that's all the wisdom I have for you today. It's time me and my beer headed for home. Will you accompany us? Well, naturally I couldn't leave such a pretty pair to go alone. Počkej, se nemrdali. The time passes so quickly with you, Henry. Come and see me again sometime. Co tam chodím, vole? Holí psi, krávo. Jedem do piče, jedem na ten velký boj. Pojedeme si spravit chuť do bordela. Indra je úplně rozrušený. Indrovi stojí, tak se nemůže udržet. Chudák Indřich, vole. To bych ji nedaroval, Indro. Tady jsme naposledy. O co jsi přišel? O všechno. O upalování čarodějnic, o Terezu, o velký boj, co teď, co byl a ještě jeden přijde, o spoustu věcí si přišel. Nepřepadení, já jim dám taky přepadení, že jim ujedu. Kde sáp? Přesně tak, kde sáp, Jeď do bordelu, nemůžu furt někde mrdat.
Počkej, když je mám počkat, ty Tatary. Je ve stanu, že? No money. No, ta krize se projevuje, čet už. I'm glad you came. To je ta fialová drahota. Což mám? At your service, sir. I'm about to give the order to bombard Talmberg. Oh, střelba, palba na Talmberg. Still have a trebuchet. I think you should have the honor of the first shot. Oh! Už se těším. Delighted. To smash my castle? I can't say I share your enthusiasm. Sorry, sir. I didn't mean it like that. There's nothing to it. The men will load the trebuchet. Nabíjejte All you šašci. have to do is pull the lever. Well, I suppose I could manage that. Then we'll bombard Talmberg for several days. Sir Robard will explain what comes next. Good luck. Tak, tady. No tak nabíjejte, Tataři. Katiska má roztrané, sláma trčí z prdele. Tak co bude? To je pořek, aha, já myslím, že budeme pálit. Ale už nabíjou, čet, můžeme sledovat. Středověký tribušet v akci. Zde můžeme vidět systém páky, čet. O tom jsme se učili ve třeťáku. Ale já jsem už moc nedával pozor ve třeťáku, takže vůbec nevím, o co jde. Ale my by to i o tom, že přenášíme sílu a nemusíme vykonávat tak velkou sílu. Zároveň tamhle můžeme vidět systém kladkový. Čím více kladek použijeme, tím větší dráhu musíme vykonat, tím větší pohyb jako, dlouhý pohyb musíme vykonat, ale stojí nás méně síly. Takže můžeme zvedat, nebo posouvat, přemísťovat těžší břemena a trvá nám to o dost déle. Ale je to jednodušší, takže fakt jako břemena, kterými bychom ani nepohli, najednou pohneme. To čumíte, co chat, to jste nečekali takový intelektuální věci ode mě. Jsem vás tady dokonce i něco naučil. Počkat, nosič kamenů. Teď jsem mu tam naspawnoval, dobrý. Systém fakt se učí v 8. třídě ve fyzice. Ne, nech mi to krtku, to se učí na učňáku. Jak za chvíli budeme odpalovat? Jako kolik tam toho chcou dát? Já chci vidět, jak se to zase teleportuje, čete. Aha, tak tam nechali jenom tam tu. Dobrý, už máš nabito, Tatare, pojď střílet. A už. A nic. A letí! Dobré, to tam je. Promluv s Božskem. Tak, už jsme jedenkrát vystřelili, to už je vyhrátá bitva víceméně. Co dál? Ježíš, drže, prosím tě. Závidí, že mám titul. Sir Divish said you tell me what happens next. We're going to watch Istvan shitting himself. That's all? For a few days at least. So if you have anything to attend to, now's the time. Just don't forget to come back. Bye. Nebudeme nic zařizovat, jdem na tu bitvu konečně už. Tu vína. Mezi svýma. Dneska se slaví. Příteli pijeme, zbělaj nám hlavy. Ale už to neumím, vole. Ještě musím čekat, jo. Kurva. To bude zase dlouhá operace.
Už? Dvoudenní odstřelování. Bořek mě očekává. Jsem očekáván. Jdem dobývat konečně. Just so. That István's a stubborn bastard. All right. When do we start? There's no reason to wait. Are you really ready? If you need to rest or anything, we can still wait. You won't have another chance until we've won the day. Or until your final rest. Jsem připraven. Glad to hear it. We're going to attack on two fronts. The north gate and the west wall, which will scale with ladders. Dobře, kde budu útočit já, to je důležitý. Já už jsem někoho mlátil, už jsem dlouho nikoho nepraštil po palici mečem. Dobře. Nic nepotřebuju vědět, chat. Do you want to join the attack on the walls or on the gate? Remember, many of the Skalitz men will follow you. It could make a big difference. I'll help with the attack on the walls. I'm proud of you, Henry. You've changed from an insolent pup into a tough, reliable fighter. And as God is my witness. Přesně, chat, veterán, na kterýho spolech. A village lad and an old soldier. This man must be shaking in his boots. If he's not shaking, then he doesn't know what he's got coming. Just one last thing, though. Tak a mám klid, jak zpíváš. Pičo. To jo, není dobrý. To je to věc, kterou vždycky to tam určitě dá. Dobrý, to sádu. Jaký špion, poslouchá. Vidíte, jak dělá nenápadnýho. Tam kouká do ohně. Čet, a je to. Epický nástup. Pan Ptáček, Jindřich, bez té Freude. A proč nás tak málo? Celých 20 vojáků jsme složili dohromady na útok na obrovský hrad, chat. Jak to musel využít vojáři co nejvíc. Tak, to byl nějaký pěkný zásah, čím to. Je to na sračky. Brána v píči. Jak se podíval na sebe, jestli s ním vůbec někdo jde. Klasicky zůstal vzadu, vole. To je teda král. Nesplněn. Všechno jsem posral. F propadl, ještě nikdo nepadl, teď teprve budou lítat věci. A nejlepší je, že až se vrátíme, tak postavíme konečně ten kostel. Na ně! Hovno a tak, český útok! Taste meče! Taste šípy, luky, všechno! Zajďte palbu. To bylo z pánu bohu do oken, ale. Tak kde jste, vole? Tataři! Tak to se nepovedlo. To je svině, vole. Na ně, vole. A jdem! To není král, to je šlechtic. Prosím, nekaž mi, to je to nějaký kníže. Nějaký starý hradbě. Jak mu to šplhá tomu Jindřichovi. Čet první ve stečí hned. Jindro, ale píchej pořádně do prdele. Ne, to jsem trošku do prdele aktuálně ne, nejsme s Terezou, takže. Moje nyní.
Ale musíme dál pokračovat v útoku, nemůžeme furt okrádat lidi. O, tady je tvrdá steč. Tak, vole, a teď je máme. Ty vole, měla jít postu, jo, tak to čumím. Tak pojď, tatare. Ty vole, měla jít postu, to čumím. Hezky dostal. Dobrý, naplnil jsem mi zase to. Stamina. Ty vole, měla jít postičku, to je šmej, to vole. To je hajzl, vole, jak mě klepnul. Jindřichu, piču, ale já držím kvěčku jak kokot. Teď jsem to odrazil, ale co spíše ten debil. To je šmejt, vole, mě tady dává postičky. Ale ty mě dokonce najebal, a dost, pičo. Ty uvidíš začít toho loket, kurvo jedna. Umlať toho tatara. A na ně. Počkej, oni se je obrat, to ne, vole. Tady určitě budou nějací dobří. Tady spousta z nich bude mít plátovku. Hele, sorry. Ale ona dost velká část z nich fakt jako má plátový zbroj a to já tady nechci nechávat. Já to dělám vždycky jednoduše. No, třeba toto si vemu. Co máš ty? No, jsou zajímavý plátový zbroje. To je moje nyní. Tak ty máš hovno, kamaráde. A ten druhý, tvůj tatar. No, taky má plátovky, vole. Dobré, dobré. Jdeme tam dál. Ale zatím bych ten hrad byl schopný dobít asi sám, vole. Proč nemá helmu? Kamu ten meč svatýho Jiřího? To je, ty vole. Jak tam najeval do té stěny. Co snaží utíct, což je tak zmaten, že vůbec neví. Tak, teď takticky. Takticky a klasicky. Moje nyní. Šavle uherská. Šavle slovenská. Hovno, drahá kukla jak piča. Dobré. Ten klobers byl taky drahý, ale tak co už. A tady ti budou mít plátovky. Ty pičo, zlaté ostruhy. Nice, nice. A ještě tady tvýho beste Freude vememe. Borci, hned se vám budu věnovat. Jenom udělám zbroj. Hodíme to podle financí. Tvůj kůň už víc neunese. Do pytle! Tak jinak, vole. Tady to zahodíme. To se nám to komplikuje. Zahodíme nějaké louče. Nějaké šípy. Necháme si tak 20 šípů, to bude stačit. Zaspívej song. Zaspívám tvoji mámu, tak možná. Sekeru dám do pytle. Nářadí hodin do hajzlu. Ty vole, to mám strašně moc, to mě sere. Bodky. A zbytek už jsem si chtěl nechat tak jinak, vole. Podle váhy si to hodím. No, už mám zničený ty svoje věci. Tady to hodím do hajzlu. Mě to ale upřímně moc nechce dávat pryč, to jsou drahé věci všecko. Ještě něco potřebuji dát do prdele.
Tady to vypadá docela levně. A tady to vypadá docela levně, tak tady tak a dobrý. To mě štve, no to je jedno, nevadí. Hovno, už jsme ve hradu. Bíte je! Dá se mi to, nebo prohráváme? Už jsme doprohrávali, dobrý. Všechno na topu. Okrát můžeš později, no právě, že nemůžu. Čet. Boom. Hrdinský skutek. Zabít mrtvého člověka skoro už. Polomrtvého. Sir, we should give the order. Let's see if Istvan Toth can worm his way out of this one. Don't tempt fate, Hanush. Istvan! It's over! To jsem zvědavý, jestli je fakt po všem. You want us to come and get you? I wouldn't advise that. Your friend Divish wants to see his wife alive again. And Sir Radzik? Are both hostages unharmed? For now, Hanush, unless circumstances change. Well, I'm glad to hear it. My guest is also safe and sound, but he's also quite keen to go home. Kdo to je? Krtku, ty jsi Tatar. It's been a long time since you warmed yourself at your own hearth. I'm in no hurry. I've plenty of supplies here, grand view and excellent company. What more could I want? Your freedom! Freedom? Freedom to get an arrow in the back? Sir, you're all noblemen here. All bound by honor. I give you my word as a knight and lord, and that of my companions. If you release Lady Stephanie and Sir Radzig, you may leave the castle with your men and go on your way unharmed. To jsem zvědavý. And just how far will we get? What good will it do me if your men attack us in the woods instead of here? If you give me your word of honor that you will leave Nazdar. and never return, I promise you safe passage to the boundary of this fiefdom. What happens after that is up to you and the will of God Almighty. Very well then, but I want a small safeguard. I'll give you her ladyship. But Radzig comes with me. I'll release him in Skalitz. Out of the question! Is our word not good enough for you? Is mine not good enough for you? I swear I'll release him when I get to a safe distance. Go with him, Hanush. Let the Lady Stephanie have her freedom now. Father! Don't worry, son. Trust Lord Toth's self-interest. Krtek má docela point. Fool enough to harm me. If you're certain, Radzig. Prepare horses and supplies, and tell your men to pull back. We'll come down. You heard him. Get to work. And any man who breaks his truce answers to me. So, are you really going to let them go? My word is my bond, Henry. He's a cutthroat and a liar. Good men are dead because of him. What's to stop us from skewering him as soon as he sets foot outside? Our honor! If you let him go, he'll do the same again. Or worse. God's justice will find him. Boží spravedlnost? Co to je? Ver. Break our word of honor. We have none. And without honor we are nothing. Bez cti nejsme nic, to neposlouchejte. To není pravda. We'll hunt down those vermin yet. Radši budu milionář bez cti. Než chudák se ctí. Bring the horses. Here she is, as I promised. Not a hair on her head harmed. Tak. To je ta, kterou jsme vojebali na začátku. Sorry. For what? For letting them into the castle. Oh, come now, my dear. You're not to blame. I didn't know who he was. His
said he was your friend. Never mind. Did he hurt you? No. Čet těch teda zbylo. Hotová armáda proti nám. Jak ten jiný tak koukám, tu jsem vojel. I hope your word can be trusted. Certainly more than yours. If everything goes as agreed, I'll set Radzig free in Skalitz. If anyone tries to follow us, I'll kill him. We won't. My apologies for keeping you from your father, but you'll see each other soon enough. Oh, I almost forgot. Your sword. I expect you'll want it back after all the trouble you went to. Actually, you know what? I think I'll keep it. As a memento. This isn't over. I'll find you. I look forward to it. Yeah! Čet, najdeme si ho v druhém díle KDC. Quick! To the battlements! We have to see which way they go! Když říkáš, že ho propustí u Skalice, ty klaune. They really are heading for Skalitz. Mount up, Henry. You've heard what he'll do if we follow them. We're not going to follow them. We just have to collect your father. Or do you want him to walk back here when they release him? Ten pamtáček je úplně aktivní člověk, to je hrozný. Úplně hyperaktivní. Strašný. Tyhle ten pamtáček, jako rytíř ve zlaté zbroji hadr. Určitě to dodrží. To já taky. To já taky, no právě. Zrovna pan ptáček, vole. Ako se vyvíjelo kapitulování, hoď co budeme pustit znova ten stream. Ty debile! Když foto nic nechce, tak to není přítel. Krtek, ty jsi to nepochopil. Nejlepší je kamarádka s výhodama. Ta foto nic nechce většinou, jenom aby si udělal, to je celý. To je ta zábavná činnost. Už je po něm, hovno. Dělej, ty šašku, musíme rychle. On zase nemá na pořádnýho koně. My jako když se tak vememe, tak já už jsem vlastně bohatší jak pan ptáček teoreticky. Jako nemám vlastní družinu ani nic takového, ale no vlastně mám, já jsem rychtář toho města, tam je vojáků jak sraček. Proč jsem nemohl povolat? To je škoda, že třeba v tom DLCčku, že to není třeba udělaný tak, že nemůžeš s tebou tahat nějaký lidi. Když jsme udělat vlastní přibyslavickou armádu. Když taky vedl svoje muže. A ještě ti uvaří. Ano, to taky jo. Najednou je přede mnou, že? Jak dojde s tama? Nemrtvej. No sign of them. Move on. Stejně to vypadá epicky, ale ta hra. To není racek, to je strašák v poli. A uklidí to nevím, vím, že uvaří, ale jestli uklidí to fakt nevím. A viděl potom uklidu nenechala, víš. Not half as glad as I am, Your Grace. Well, we kept our word too. And now Toth has had his head start and he's fair game. Which way do they go? To the north, but I would be careful, Sir Hans. Fear not, Your Grace. I have twice as many men as he. Well, I won't keep you any longer. I'm sure the two of you have a lot to say to each other. Let's go! Jak ten ptáček velí tam. Hrad nemá, ale velí. I am. They treated me quite decently. Although they did steal my horse, so I'll have to go back on foot. Však pojedem na jednom, ne? It looks like it's all over. Not by a long shot. It won't be over Vodovák, until nazdar. this mess cleared up. We catch that bastard. How could we let him go? Už jsem si vyhonil, tak to je dobře. Killed him, even if it meant Lady Stephanie and I died too. No, of course not.
But what was to stop us from killing him after the exchange? Honor? Honor? If the word of honor of a nobleman could not be trusted, then he would never have agreed to the exchange. And where's the honor in abandoning your son? Ah, shit. You know how it is. We were young. It happened. And I couldn't marry a commoner. Then your To father... nemáš moc velkou výdrž. Krtek, klasicky disuje. care of both of you. He knew it. What? Tudíž jenom patří panu Vtáčkovi. Krtku, ty zas dáváš pozor v příběhu. Jsi tady vždycky jednou za půl roku a ne, dává pozor a všechno ví, všude byl dvakrát. He took you as his own. And I always kept an eye on you. Of that you can be sure. I know so little about his past. He told you nothing. Oddly enough, even though you don't have his blood, you're very like him. When he was around your age, he became bored of his trade and set out to see the world. He lived through many adventures, even fought in a war. In a war? Všem jsi taky bojoval ve válce. Yes, in Poland, I believe. And I don't think he cared much for it. That's why he wanted me to stay at home. He spent some time in Prague, then settled in Kuttenberg. But it seems he quarreled with someone there and finally ended up here. You know the rest. I loved him, but even so, I somehow always had a feeling I didn't quite fit in. Přesně, já mám taky vždycky pocit, vždycky v tom paneláku, když jedu kolem těch jako prvorepublikových výlek, že sem nepatřím. Či taky máte ten pocit, že byste patřili spíš do té prvorepublikové vily? Nebo do té novostavby 5+1? Já jo. It's not my sword. It's yours. For a moment there it was so near. Ten Indra pěkný kecal se mi zdá. Can't be helped. It was almost within my grasp, but just then I had something else on my mind. No, ale prosím tě. Well, I think we may yet have a chance to get it back. This business with Toth is not yet over, unfortunately. That's a chance I'd welcome. Not just to get the sword, but that bastard Istvan too. And then I'll find that German whoreson who torched Skalitz, and I'll slay him with it. I'll never forget his face. Or his name. Markvart von Aulitz. Those are noble intentions, son. But don't forget there are other things in this world that are worth living for. Like what? Look around you. Blue skies overhead, green grass underfoot, beautiful girls. Ano. Good wine. A few good friends and a fine steed under your backside. Those are things worth living for. Though I can't deny that swine who killed your mother must have Nazdar, Deckskyle. he did. But it's better not to dwell too much on that. Dobra, nechci si nechat ty proslovy už na potom. Those other things. On the subject of steeds, I think we'll have to ride like the Knights Templar. How's that? 2 up. One day I'll tell you how they got their seal. You can take the front. Mrtvý skill. Ano, je tomu tak, vždycky It's like I mrtvý always skill. imagined it would be, teaching my boy to ride. Although it would be better if you were a little smaller. My word, it's all go today, isn't it? I wonder who this is. I think I know. It's Margrave Jobst. The king's cousin? I wonder what he wants. Či to je Jošt Moravský, myslím. Je z Moravy. On potom bojoval proti Husitům, mám ten pocit. Či to je Ende. Danielová Vávra. Kamo, ta závěrečná songa je mega epic. To škoda, že nejde moc slyšet. A mě v češtině. Tak, dobrý.
doing well, son. Father. Come now. You know who sired you. It doesn't matter now. Čet poslední rozhovor. I miss you, Amar. I miss you very much. Když ten Jindřich je to ubrečenej. Fine. We're proud of you. For what? I let you down. I lost the sword. Čítal, když z toho vede, tak hra se odehrává třeba. My procházíme čas, který jako trvá 2 měsíce. Taky zajímavý, to moc her není. Nebyl už mrtvej, však to je vzpomínka, vy jste fakt Tataři. Now look at me. Standing up to evil isn't the same as sowing its seeds. You did what was right. I have to leave you now. Oh, please. You know I can't stay. Čet už odchází. Will I ever see you again? God knows. A s matkou si nepokecá, prostě jenom s otcem. Hrozný čet. Halušky jsme měli tady dneska. Ale máme docela často. Don't go. No. What on earth were you dreaming about? I couldn't wake you, and it's well past dawn. Sir Redux wants you at the upper. Čiže tady toho od někud znám, ale nevím odkaď. Není to hned z toho začátku, ten strážnej. What is it? It's just... I don't know how to address you anymore. All of a sudden you're Sir Radzig's son, hobnobbing with lords and ladies. And here's me, as common as muck. Oh, give over, you idiot. Do I look like a lord to you? Not really. You're as much a lord as I am a nun. And I've never looked good in a habit. Get out of here! Or I'll have you clapped in the stocks. Čítal ten Indra, jakou košilku má, takovou stylovou. Nacházíš se na soukromém pozemku. Se zbudíš a hned se nacházíš na soukromém pozemku, to znamená, že to byla dobrá noc. Čili víte, za kým teď musíme? Za klaunama. Musí dojít k celému rozuzlení tohoto příběhu, čet. No kůň je zase dementní. To bude to rozuzlení, celou dobu za to mohl tady ten kůň, čet, všechno, mně to tak přijde. Jdem to teda celý rozuzlit. Proč se tiskly prachy, co tím Zikmund... Nedojeli jsme to rozuzlit. Henry si rozbil hlavu. Nebo Jindřich prostě. Jindřich si rozbil hlavu o stěnu. Potom, co se stal opravdovým šlechticem a vyspal se poprvé na hradě. To vlastně, no, poprvé. Se lidé vždycky na mě potom řvou. Tak já jdu, co se? Ono dejde na to nejdůležitější, zrovna se má rozuzlit příběh a ono dejde, to je debil. Oh, how? Are you going to the meeting with Margrave Jobst as well? I am. What about Istvan? I assume... That we didn't catch him? No. Because if we had, you'd be the first one to know. Have no fear. We'll get him eventually. I hope you're right. Anyway, let's
go and see what Jobst wants from us. Co by mohlo chtít? Co by mohl chtít ten Jošt? Teď vám to všechno dojde, teď vám to docela kne, ten mega mysl plán. Lords, Christ's blessings on you all. And on you, Lord Capon. And this is my son, Henry. I didn't know you had a son, Sir Redzig. It came as a bit of a surprise to young Henry, too. This gentleman here is John II of Liechtenstein. Jan z Liechtensteina, nice. Come join us. To je to samá šlechta. Margrave Jobst was just about to tell us the reason for his visit. Your Grace? I'm sure we're all agreed, Your Graces, that all this unrest must come to an end. This kingdom needs a king. Ano. Question is, which king? My cousin, Wenceslas IV, who is being held in captivity. I have to confess, my lord, that your answer surprises me a little. If I'm correctly informed, until recently you sided with your other cousin, Sigismund. That I cannot deny, and I have always stated my position plainly. But times have changed. How have they changed, Your Grace? Sir, there is one thing on which we undoubtedly concur, that King Wenceslas, unfortunately, did not inherit his father's gift for governing. Sadly, his failures have cost Bohemia, the nobles, and our whole Luxembourg family a great deal of money and effort. How did the king let it go so far, damn it? It's in his temperament. He cares only for wine, women, and the hunt. A king, in fact, who never wanted to be king. Then why didn't he just let his brother have the crown? Young sir, the crown weighs heavy when there are duties to be performed, but to surrender it means giving up great privileges too. Nemalých výsad. But he did surrender power to his brother. When things started getting out of hand, Wenceslas appealed to Sigismund for help in restoring order. What, you're saying Wenceslas invited him here? This is starting to make my head spin. Já jsem čekal rozuzlení a hovno. Sigismund wanted to re-establish the power of the whole House of Luxembourg. He thought if he helped Wenceslas win the imperial crown, in return his brother would help him become the king of the Romans, and leave the actual reign of Bohemia and the empire to him. A co se pokazilo? While Wenceslas could carry on doing what he was best at, enjoying the life of the imperial court. Why wasn't Wenceslas crowned Holy Roman Emperor long ago? He was already elected king of the Romans. All he had to do was go and let the Pope put the damn imperial crown on his head. Who knows? Maybe he'd prefer hunting and consorting with bathhouse wenches to spending time with the Pope. Cože, jak je možné lazebnice je lepší než papež? Nechápu. But it didn't quite work out. Nechápu. It worked for a while. He and his brother reached an agreement. Sigismund took over administration of the kingdom and began planning Wenceslas's journey to Rome for the imperial coronation. But then Wenceslas realized he would just be a puppet with a crown. I must say, Margrave Jobst, Wenceslas and Prokop behave rather like naughty children. Tak já jdu taky, tak nazdar, krutku. Sigismund would agree. He was already planning his rule of Bohemia, and all of a sudden, the rug was pulled from under him. I'd say he lost his patience and decided he'd drag Wenceslas to the coronation kicking and screaming if he had to. Just like a naughty child, as you say. So he abducted him and your brother Prokop too, if I heard correctly. Correct. And you helped him do it, if I heard correctly. Yes, your graces, it's true. I was there when Sigismund abducted Prokop. I thought everything could somehow be settled, that we could make my brother see sense. But Sigismund Umoudřit někoho, tak to nevím, no, jak probíhá ve středověku. For all, whatever the cost. There was nothing I could do to stop him. And that's one of the reasons why I'm here. The worst of it is that it was all for nothing. Instead of putting a stop to the revolt, it escalated it, and the result is this chaos we have today. That's true enough, sir. But I must admit now, I'm not sure what your position is. The king is incompetent, but we must protect him? The simple truth, gentlemen.
is that for all of Wenceslas's fault, Nikoho lepšího nemáme, ty to jsou Čechy jak vyšitý. Doslova to definice Čech. People like him, though. But what can we do now? Sigismund has the League of Lords behind him. Otto von Bergov, Heinrich von Rosenberg. The situation has gotten completely out of control. Now even the nobles of the League of Lords are realizing that Sigismund wasn't the right choice. So now Bergov is on your side. Kdy plánuješ začít normálně natáčet VT? Nevím. Asi nikdy. We're not in Hungary now. Such affairs may be settled elegantly, without unnecessary hostilities or expenses. Aha, bez zbytečných výdajů, jo. Klasika. Prachy ješ na prvním místě. To známe. Against Sigismund. Every day he is losing the ground under his feet, and that's why I need your help too. What kind of help, though? Sigismund has a massive army, and Rosenberg, Bergov, and Prague are behind him. Do you have an army you could face him with? But that's not what I mean at all. There's been a revolt Mluv jasně, o čem mluvíš. in Hungary, partly due to my efforts, and now he'll have to choose whether he wants to gain the Bohemian crown, which is a very risky enterprise, or hold on to the Hungarian one. He can't have both. Aha. Tough struggle awaiting him in Hungary. I'm not sure he'll win, and Rosenberg and Bergov know it too. They're not stupid. If the Bohemian nobility stands together, they will turn. To je dobře. We are men of little consequence, Margrave. Radzig here lost everything because of his alliance with Wenceslas. Sir Divish came within a hair of the same fate. Even Rattay is defenseless against Sigismund and the League of Lords. What's more, Your Grace, King Wenceslas languishes in captivity in Vienna. He can't rule too well from there. Tam docela špatně královat. And what do you propose? Asi jo, no. To sit with your arms folded till the Bohemian lands are turned to ashes like scarlets? We have to put a stop to this senseless war. And do you know, Že to bylo velkýma titulkama. true position of the League of Lords is? I'm not on the best of terms with them at this moment, so you'll have to ask them yourselves. Yes. Why not? I'll go and visit Bergov at his castle and we'll see what he tells me. You know, that's not such a bad idea, young sir. True. Though a little risky. I doubt Bergov would harm a blue-blooded envoy. And you can find out what he has to say about developments and what the League of Lords is planning. Then we'll decide what to do next. I'll help you compose a letter to him. I'd like Henry to come with me. Why not? He's proven himself an able investigator, and he'll also be a good bodyguard if anything should happen. Jak osobní strážce, já jsem taky šlechtic. Co mají furt s osobním strážcem? No, už to vidím, jsem takový otrhanej. When can you set out? Just as soon as I've packed my things. Excellent. Margrave Jobst and I will draft the letter. Get ready, and we'll meet back here. Ukáž. Dobrý. Promluv si s otcem, to uděláme až potom, chat. A nebo to ještě uděláme teď, ještě nám na to vychází čas. Jdeme si teda s ním promluvit. So, it looks like you're off on a mission. Yes, I can't wait. I don't want to dampen your spirits, my boy, but watch out. These are evil times, and who knows what can happen. Na cestě se může stát ledacos, ale... Don't worry. I know. You've shown you can fend for yourself, but do take care. You'll be traveling as Lord Capon's bodyguard. You'll be there to make sure nothing untoward happens to him. Keep your eyes Co bude na streamu zítra? No přece budeme hrát DLCčka, ještě nám chybějou. But what you see may be quite another. Rest assured, Father. And don't get embroiled in anything else. Just hand over the letter, hear out his reply, and return. Yes. Very well. Bergov is at Trotsky Castle. I think you'll find it quite an eye-opener. It's one of the finest castles in the land. It's 3 days ride from here. Takže jako tam je ještě co hrát v tom KDCčku. Tam jsou 2 DLCčka, ještě nemáme. A...
A potom už to, až potom ještě toho Jošta, teda Jošta, potom toho ještě vikáře. S čarodějnicema. Tak uvidíme. Zvedni si dopis od Jošta, to taky ještě uděláme. Vzít dopis, oni ještě píšou, já hodím tak jen čornu. Bismarck, nazdar. Without a doubt. No one could deduce from this whether we are Sigismund's allies or foes. I must travel back to Brno now, but soon I will go to Brandenburg and I will stop here on the way back. Já teď musím jít do Brna, chudák. Should be back and we can discuss how to proceed. Right. Before you leave, my lord, there is one thing that gives me no rest. Why did Sigismund come as a foe? It makes no sense. If I may, sir, I think I can explain. Oh, please enlighten us, young sir. I live not far from Hungary, where Sigismund reigns. It is a savage country, and the constant war with the Turks has hardened the people. They need a monarch with an iron hand. So when Sigismund felt the wind of revolt, he reacted as he would at home. Only what works on the Hungarian No jistě, zase Maďaři. Hrozný Tataři. Order is one thing, but slaughtering and pillaging with a horde of barbarians quite another. What purpose does that serve? But Sigismund did give the Bohemian nobles a chance to take his side. It was only when they refused his ultimatum that he lost patience. Jo tak, aha. To the sword. As for the barbarians, he could afford nothing better. The Hungarian nobility would gain nothing from joining his campaign in Bohemia. He didn't have enough coin for a regular army, and so he recruited the Cumans. What he does not pay them, they make up for in plunder. But in the end, he didn't have enough to even satisfy the Cumans. That's why he raided Kuttenberg and Skalitz. He wanted the silver. No jistě, zloději z Maďarska. Tak Slováci. Teda co? How's the letter coming along? It's done. Then we can be on our way. Now remember what we said, boy. All you have to do is deliver the letter, listen to the answer, and come back here. Don't provoke Berghoff in any way. Provoke? Me? Never, uncle. To We'll be známe. back in a few days. Farewell, your graces. Come, Henry, my men are waiting. I wish you Godspeed. Tak a jdem. 85 minut. Blahopřejeme, tímto si dokončil hlavní příběhovou linku. Pokud chceš, můžeš stále plnit vedlejší questy, věnovat se aktivitám, nebo se jen tak toulat světem. Hru můžeš kdykoliv ukončit tím, že družina pana ptáčka, že s družinou pana ptáčka opustíš mapu. Tak jo. Takže tady bych to ukončil. Uložit a skončit. Krásně nám to i vyšlo víceméně na 2,5 hodinky. No a zítra teda budeme pokračovat. Uděláme ty questy na to DLCčko s tou čarodějnicí, uděláme tam ten quest na to s čarodějnicí a když nám zbyde čas, tak se ještě podíváme na toho pana ptáčka. Takže tak všem děkuji za sledování, no my se teda uvidíme u dalšího streamu a